Je to 15 let, co český podnikatel Radovan Krejčíř uprchl ze své luxusní vily v Černošicích. Počátkem 90. let získal velký majetek z kuponových knížek. Do problémů se dostal kvůli podvodům a přípravě vraždy celníka. Přes Seychely uprchl do Jihoafrické republiky, kde si právě odpikává 35 let vězení za přípravu vraždy, únos a obchodování s drogami. Stalo se to přímo během domovní prohlídky. Krejčíř řekl, že si musí odskočit na záchod a před nosem desítky policistů utekl. Vlivný podnikatel s kontakty na české politiky tak byl odsouzen až na útěku na 10,5 a 15 let. Jsou v tom zaangažováni vrchní představitelé, političtí představitelé České republiky a v každém případě nemůžu očekávat spravedlivý proces v České republice. Přes Seychely se Krejčíř dostal do Jihoafrické republiky. Tam se rychle stal obávaným mužem pod světí. Nakonec se tamnější justici podařilo to, co české ne. Dostat Radovana Krejčíře za mříže. A to rovnou na 35 let. Takto jeden ze svědků popisoval jeho kruté zacházení s oběťmi. Chal jsem uvařit vodu, takže jsem mu jen kapal jakoby na třísla, ale co to děláš, ale mu to vlastně celý na hlavu tomu. Tak to se rozklepal, tak to trochu pučel, samozřejmě, že o tom nevařený ucho. Další zločiny spřádal i pod zámkem. Údajně chtěl zabít soudce i soukromého detektiva. Na svobodu se snažil dostat za každou cenu. V odhaleném plánu na útěk měla hrát roli helikoptéra, podplacení strážci, v cele se našel paralyzér či pistole. Sám Krejčíř si přitom stěžuje, že mu jde o život a raději by seděl v českém vězení, kde má navíc šanci na obnovu svého procesu. Karolína Hošek a Michal Cagala, CNN Prima News.